Rádi bychom vám představili unikátní bytový komplex, který jsme postavili pro naše zaměstnance. Lokalitu jsme vybrali v klidné rezidenční části města na pomezí vilové čtvrti, v docházkové vzdálenosti jak do centra, tak i na volnočasové aktivity. Celkově jsme postavili 96 bytů v 8 villadomech s překrásnými panoramatickými výhledy. Z celého projektu je patrná velkorysost při nakládání s prostorem. Každá bytová jednotka je vybavena nadstandardními materiály, které jsou propracované do detailu a vytváří tak unikátní celek. Důraz jsme kladli na moderní a funkční design, kombinaci dřeva, skla a kovu. Architektura čistých linií z prvky funkcionalismu vytváří světlý, koncepčně propracovaný, unikátní prostor. Vytvořili jsme rozměrné, sluncem prosvětlené byty, které nabízí mimořádné místo k žití. Užitná plocha každého bytu je 95 metrů čtverečních. Vnitřní členění jsme zvolili jako 3+KK se 2 terasami. Ke každému bytu náleží garážové stání. Investovali jsme ohromné úsilí a energii, abychom pro naše zaměstnance vytvořili místo, které se stane opravdovým domovem. A proč nám na tom tolik záleží? Protože my jsme Agrostroj. Jsme největší strojírenský kooperant v Evropě. Jsme jedna z nejlépe hodnocených firem v České republice. Disponujeme rozsáhlým výrobním zázemím s unikátními technologiemi. Máme kvalitní a vzdělané týmy. Nabízíme vám možnost podílet se na našich vizích, úspěších a rozvoji. My jsme Agrostroj.